Krásnou sobotu vám všem. Mrzí mě, že dneska nemůžu být s vámi ve shromáždění. Na vás chci aspoň touhle cestou pozvat na příští sobotu. Budeme mít speciální bohoslužbu, trošku jinou, než je standardně a na nějž býváme zvyklí. Oddělení Atmosféra si pro vás připravilo sobotní program. Sobotní škola nebude tradiční, jak vždycky bývá. Ten čas, který je určený pro sobotní školu, využijeme k tomu, abychom více zpívali a taky, aby tak jak třeba na Atmosféře to máme zvykem, jsme přivítali hosta, který bude sdílet svůj osobní příběh, jak přišel ke Kristu. Tím hostem je Libor Kincel, člověk, který se nechal nedávno pochřtít do našeho společenství a tak ho vyspovídáme, budeme se s ním bavit o tom, co mu jeho víra dává a jak to prožívá. A druhá část bohoslužby bude taková, jako jsme zvyklí, bude tam kázání, ale i tam chceme mít více prostor pro chválu, pro píseň. A vás chceme srdečně pozvat na tu sobotu. I ti z vás, kteří třeba nechodí na sobotní školu někdy, tak přijďte a využijte ten dopolední čas. Moc se na vás těšíme. Příští sobotu.